Co znamená desatero dnes? Máme za to, že odpověď na tuto otázku není pro všechny stejná. Každý z nás žije v jiném světě, ale pro každého z nás se mohou přikázání z desatera stát inspirací, zastavením, zamyšlením nebo dokonce výzvou a okamžikem změny. Když Bůh světu syna svého dal, když Bůh světu syna svého dal, když Bůh světu syna svého dal, bylo mu dáno jméno Ježíš. On pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem. On pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. O, slyš ta slova, o, slyš ta slova, o, on pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. Nad Betlémem oheň hvězdy pál, nad Betlémem oheň hvězdy pál, nad Betlémem oheň hvězdy pál a všem zvěstoval jméno Ježíš. On pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem. On pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. O, slyš ta slova, o, slyš ta slova, o, on pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. Tam a neděle pěli písně chval, tam a neděle pěli písně chval, tam a neděle pěli písně chval, krajem neslo se jméno Ježíš. On pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem. On pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. O, slyš ta slova, o, slyš ta slova, o, on pán vzal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. Co učiníš, aby svět ho znal? Co učiníš, aby svět ho znal? Co učiníš, aby svět ho znal? Aby každý znal jméno Ježíš. On pán vzdal se slávy a sám nesl záchranu lidem. On pán vzdal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. O, slyš ta slova, o, slyš ta slova, o, on pán vzdal se slávy a sám nesl záchranu lidem všem. 10 přikázání přijal izraelský lid na poušti pod horou Sinaj. Přesné znění desatera i to, kde se vzalo, je zaznamenáno v první části Bible v Mojžíšových knihách, které Židé nazývají Tóra. Pro správné porozumění desateru je důležité znát události, které předání desatera předcházely. Bible začíná příběhem stvoření světa a prvních lidí. Následují příběhy o potopě světa, babylonské věži a o praotcích izraelského národa Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi, kterým Bůh slíbil, že z jejich potomků se stane velký národ. Na sklonku svého života se Jákob, třetí z těch praotců, uchýlil se svými 12 syny a jejich rodinami do Egypta, aby unikl hladomoru. Jeho potomkům se dařilo a velmi se rozmnožil jejich počet. Po nějaké době se egyptští vládci, faraoni, zalekli jejich počtu, izraelský lid zotročili a využívali ho k nuceným pracím na svých stavbách. Izraelský národ strávil v Egyptě přes 400 let. Stovky let nepoznali nic jiného než otroctví. V této době se vrací do Egypta na boží pokyn Mojžíš
aby svůj národ vyvedl z otroctví do země, kterou Bůh slíbil jejich praotcům. Po 10 strašlivých ranách Egypt muselo nejprve postihnout 10 strašlivých katastrof, teprve potom faraon konečně izraelský lid propustil. Mojžíš je zázračně provedl přes Rudé moře na poušť k hoře Sinaj. Zde se Bůh představil novým způsobem a prostřednictvím Mojžíše předal svému dosud zmatenému, často reptajícímu lidu s mentalitou otroků 10 přikázání, 10 pravidel, jak žít svobodně v zemi, kterou jim Bůh slíbil a do které měli namířeno. Mojžíš předal lidu 10 přikázání na 2 kamenných deskách. Má se za to, že na první byla přikázání, která se týkala vztahu k Bohu, a na 2 přikázání, která určovala vztahy mezi lidmi. V Bibli jsou přikázání zapsána v téměř identickém znění dokonce 2x. Několikrát je uvedeno, že se jedná o 10 přikázání, ale nejsou očíslována. Dneska divnej sen mám, proč slyším tam z hůry chát? Proč? O, sláva, aleluja. Proč? O, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Dnes každýho se ptám, proč vidím noc září plát? Proč? O, sláva, aleluja. Proč? O, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Proč za hvězdou pouštíš se cestou bláhovou? Proč? O, sláva, aleluja. Proč? O, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Co chtěl najít v jeslích pod střechou trámovou? Proč? O, sláva, aleluja. Proč? O, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Dítě našel jsem tam a nad ním anděl hrál. Slyš, o, sláva, aleluja. Slyš, o, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Pokoj zvěstoval nám, to v uších zní mi dál. Slyš, o, sláva, aleluja. Slyš, o, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Proč za hvězdou pouštíš se cestou bláhovou? Slyš, o, sláva, aleluja. Slyš, o, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Co chtěl najít v jeslích pod střechou trámovou? Slyš, o, sláva, aleluja. Slyš, o, sláva, aleluja. Sláva, aleluja, narodil se král. Než Bůh vyslovil svá přikázání pro izraelský lid, připomněl mu, co se stalo. 10 přikázání náleží lidem, kteří jsou na cestě z otroctví. Lidem, kteří potřebují změnu, kteří se ocitají na svobodě a potřebují se učit, jak se svobodou nakládat. Tato uvozující věta udává důvod k přijetí následujících přikázání. Tím důvodem není jen potřeba svobodných lidí mít nějaká pravidla pro vzájemné soužití. Tím důvodem je v původním kontextu Bible existence Boha, který vysvobozuje. Boha, který stvořil svět, vstupuje do běhu dějin a má dobré záměry s jednotlivci i národy. Existence Boha, který miluje člověka a který dává lidem svobodu a možnost, aby si vybrali, zda mu budou poslušní nebo zda budou žít svůj život jen podle sebe. Jakoby říkal, já jsem tvůj Bůh,
zachránil jsem tě z otroctví a tím se pro tebe všechno změnilo. Už nebudeš dělat to, co by tě vracelo do otroctví. Desatero se stalo základem západní morálky. Přikázání desatera po tisíciletí formují zákonodárství i kulturu židovského a křesťanského světa. Může být inspirací zvláště pro národy, které se teprve nedávno vymanily z područí a otroctví různých totalitních ideologií. Podle českého protestantského teologa Jana Milíče Lochmana jsou přikázání desatera pravidly, ukazateli a směrovkami k životu ve svobodě. Desatero je především boží závaznou výzvou jeho vlastnímu lidu. Lidu, který zachránil a kterému chce i nadále činit dobře. Na závěr si ještě připomeňme, jak Bible odpovídá na otázku, proč Bůh dal svému lidu přikázání. Poté, co Mojžíš předal izraelskému lidu všechna tato přikázání, řekl, že Bůh chce, aby se učili tato přikázání dodržovat, aby je zachovávali oni i jejich synové a vnuci, aby mohli dlouho žít. Vyhlásil, slyš je, Izraeli, a pečlivě je dodržuj, pak se ti povede dobře a v zemi oplývající mlékem a medem se mocně rozmnožíte. Z toho je zřejmé, že desatero přikázání bylo to nejlepší, co Bůh mohl bývalým otrokům dát. Dar desatera je projevením boží starostlivosti a péče o jeho lid. Odráží charakter Boha Bible, který je jistě spravedlivý a přísný, ale přitom je zamilovaný do chybujícího člověka. Znovu a znovu mu odpouští a ukazuje cestu k hodnotnému a smysluplnému životu, ke šťastnému životu ve skutečné svobodě. Mojžíš svou řeč končí výzvou. Předložil jsem ti život i smrt, požehnání i zlořečení. Vyvol si tedy život, abys byl živ ty i tvé potomstvo. Pojď za tou hvězdou.
Desatero nebo dekalog z řeckého deka, deset, a logos, slovo z hebrejského překladu deset slov. Považují Židé i křesťané za přikázání, které Bůh, Hospodin, dal lidem jako směrnici pro způsob života. Význam desatera můžeme pochopit pouze tehdy, když si uvědomíme Boží působení v dějinách izraelského národa. Bůh zjevuje své jméno JHWH Mojžíšovi slovy Jsem, který jsem. Znamená též jsem zde. Jsem u vás, budu vždy s vámi. Vezmu si vás za lid a budu vám Bohem. Tomuto Bohu může izraelský národ důvěřovat, protože mu trvale projevuje svou náklonnost a představuje se jako Bůh, který osvobozuje. Desatero přikázání berou i mnozí nevěřící lidé jako jakýsi základ naší kultury, spolehlivý morální kompas, dobrou věc. Řekněme si znovu všech deset přikázání najednou. Podle Exodu 20. kapitoly od 1. verše. Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Nezobrazíš si Boha s podobením ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanět ani tomu sloužit. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, Bůh žárlivě milující. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kteří mě nenávidí, ale prokazuji milosrdenství tisícům pokolení těch, kteří mě milují a má přikázání zachovávají. Nezneužiješ jména Hospodina svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jména zneužíval. Pamatuj na den odpočinku, že ti má být svatý. Šest dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale sedmý den je den odpočinutí Hospodina tvého Boha. Nebudeš dělat žádnou práci ani ty, ani tvůj syn a tvá dcera, ani tvůj otrok a tvá otrokyně, ani tvé dobytče, ani tvůj host, který žije v tvých branách. V šesti dnech učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, a sedmého dne odpočinul. Proto požehnal Hospodin den odpočinku a oddělil jej jako svatý. Cti svého otce i matku, abys byl dlouho živ na zemi, kterou ti dává Hospodin, tvůj Bůh. Nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš, nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví. Nebudeš dychtit po domě svého bližního, nebudeš dychtit po ženě svého bližního, ani po jeho otroku, ani po jeho otrokyni, ani po jeho bíku, ani po jeho oslu, vůbec po ničem, co patří tvému bližnímu. Pro nás jsou přikázání desatera jakoby hranicí, která ukazuje, co je hřích a co je Boží vůlí v těchto oblastech. Je to vlastně ukazatel toho, jak hřích porušil lidskou přirozenost, jak poničil nás jako Boží stvoření, jak jsme se odchýlili od původního Božího záměru. Jsou jakoby ukazatelem špatnosti, jako olovnice na stavbě, ukazatelem toho, co je křivé. Přikázání ukazují, co je křivého v našem životě. Zároveň ale musíme říci, že jsou to mety pro přirozeného člověka nedosažitelné, tak nás vlastně vedou blíže ke Kristu a k Bohu, protože jen v jeho síle, v jeho duchu jsme schopni tyto Boží mety, tyto Boží požadavky naplňovat. Ve své vlastní síle ale nikdy zcela neobstojíme. Přikázání jsou jako řetěz z deseti oky, který nás drží nad propastí otroctví. Je jedno, které oko praskne. Zřítíme se. Každé zklamání naší síly nás tak vede blíže ke Kristu, protože vidíme, že sami nikdy neobstojíme. Myslím, že se dají tyto požadavky brát i jako měřítka Božího soudu. Obstojím
nebo neobstojím. Bůh je ten, který osvobozuje. Egypt je vlastně synonymem jakéhokoliv otroctví. Dům otroctví. Bůh nám dává vysvobození v Kristu Ježíši, uvádí nás do svobody Božích dětí, ale žijeme v prostředí, které se všemožně snaží vyrvat nám darovanou svobodu a znovu nás otročit. Svoboda je v neustálém ohrožení, proto přikázání, která nás vedou a učí rozlišovat dobro od zla. Naše poslušnost přikázání je projevem vděčnosti za osvobození. Příkazy nejsou musím, ale mohu. Jsou svobodou k tomu, co jsem dříve, tedy v otroctví, hříchu, nemohl. Jsou to pravidla hry, aby se nám dobře hrálo. Bez pravidel se hra života pokazí a nikdo z ní nemá radost. Pravidla dávají svobodu dobře si zahrát. Představte si například fotbal bez pravidel a s pravidly. Bůh nám přikázáními nechce omezovat, jak mnozí říkají, ale chce, abychom dovedli dobře žít. Díky mu za taková pravidla. Celá země tiše spí, jen já hlídám ovce svý, moje stádo je rádo, že bát se nemusí, nehlídám tady sám, nebi otce svého mám, taky jsou tu se mnou bratři mý. Včera svítila zas hvězda, co už delší čas oblohou zářila, slavnostně se tvářila. Kde se dnes nachází? Tamhle právě vychází. Co to je, nemůže být za úkaz? Koho vidíme záři, mučí země tváři a anděle zpívali glória. Když chorály zazní, my malý povlastní se bojíme, co přijde dál. Však vidíme, že anděl jako by se smál. Můj malinký pastýři, čeho by se stál? Když tam radši zdává, že Bůh se ti dává, až mám všechno práva, rovná se jí zdává. Tak utíkej, utíkej ke tvému, ke tvému Ježíši, pokloň se. Celá země tiše spí, jen já hlídám ovce svý, moje stádo je rádo, že bát se nemusí, nehlídám tady sám, neby otce svého mám, taky jsou tu se mnou bratři mý. To bych vám nečekal, že když všemohoucí král zaklepal u dveří, dali ho spát ze zvěří. To se nám